poslední dobou otázek, které musí zodpovídat asi nejen policie v souvislosti s využíváním dronů, zneužíváním dronů, přibývá. Policie České republiky již v červnu 2016 rozkazem policejního prezidenta zřídila pracovní skupinu Bezpilot. Tato pracovní skupina měla tři úkoly. Ošetřit systémově využívání bezpilotních leteckých prostředků policie, ošetřit, respektive zamyslet se nad otázkou regulace dronů v České republice a konečně nad ochranou před jejich zneužitím. V současné době policie České republiky provozuje více než 30 bezpilotních leteckých prostředků různých druhů. Zpravidla jsou využívány k veřejnopořádkovým opatřením, k monitoringu dopravy, ale plní i řadu taktických úkolů pro cizineckou policii, službu kriminální policie, vyšetřování a další. Dá se říct, že se víceméně dělí podle váhy, jak je to dano i dodatkem X zákona o letectví. To znamená, že máme nad 20 kg, který nesou samozřejmě dokumentační techniku. Pak takový nejvíc nasazovaný je typ menší, to je do 1 kg, to je typ Mavic, který víceméně používá taky kamery, a pak je to takzvaný upoutanec, kdy můžeme ten typ jednoho dronu uvázat víceméně až do nějakých 50 metrů do výšky a díky tomu, že je spojen kabelem, dá se říct, ze svojí stanicí, tak může vydržet ve vzduchu 4 hodiny. Požadavek na využití buď letecké techniky, vrtulníkové nebo dronové pochází podle stejných požadavků, že si daný policista nebo útvar vyžádá techniku, kterou potřebuje ke svému využití.